Tak jsme tady znovu a jdeme srážet lidi. Pepi, můj brácha se na to už moc těší, že jo? Je mu 10 a podle mě překonává hranici toho, že tady jezdí až moc. Nevím, kolik kilometrů za hodinu teď to udělá, kdyby jel. Co na tohle mám říct? Krása. Krása. Backflip. To se povedlo. Řeknu to takhle. Já teď uteču hvězdičkám. No pokud nebudu bourat furt. To není normální. Lidi, natočíme video, až nám řeknete co.